Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u nových zpráv kabelové televize Štětí. Po zprávách z radnice od pana starosty dnes mimo jiné uvidíte, jak probíhá odběr krve ve Štětí a pak navštívíme maškarní bál našich seniorů. Vážení spoluobčané, přeji v předjarním čase dobrý den. I dnes vás seznámím s hlavními závěry z jednání Rady města. Rada města rozhodla a schválila další místo pro umístění kamery s přenosem do služebny městské policie. Kamera bude umístěna u velkokapacitních van u sběrných surovin. Rada města vzala na vědomí informaci o mimořádném veterinárním opatření u chovu drůbeže z důvodu možného zavlečení ptačí chřipky na naše území. Dopis Státní veterinární správy České republiky je zveřejněn na úřední desce před radnicí. Rada města byla informována o dalším jednání s poslancem panem inženýrem Schönfeldem a zástupci hasičského záchranného sboru Litoměřice ohledně požární stanice Štětí. Rada města vzala na vědomí informaci o uskutečněném jednání mezi vedením města a vedením společnosti Mondy akciové společnosti ve věci smlouvy o spolupráci v roce 2006. Rada města schválila navýšení ceny za svoz a likvidaci komunálního odpadu pro podnikatele, kteří jsou v nebytových prostorách města, a to z 1320 korun rok na 1500 korun a rok. Nikdo z nás neví, kdy bude jednou potřebovat krev. Proto bychom ji měli alespoň jednou za život darovat. Na jeden takový odběr jsme se přišli podívat. Představuji vám pracovnici Českého červeného kříže, paní Šotnarovou, které jsme položili několik otázek. Paní Šotnarová, jste spokojena s dnešním odběrem, s dnešní účastí? Takže dobrý den. Dnešní účast dárců krve tady ve Štětí byla velice dobrá. Odběru se zúčastnilo celkem 40 dárců krve, což na jeden odběr je dost dárců. Na dnešní odběr jsme přizvali ještě dárce, kteří mají skupinu B- na požádání transfuzní nemocnice v Ústí nad Labem. Jinak dárci byli kromě dvou dárců odebrány všichni, takže dnešní odběr proběhl dobře. Jinak zájem o odběr krve tady ve Štětí je velmi dobrý. Ročně tu organizujeme 4 odběry krve ve spolupráci s městským úřadem, kteří nám poskytují vlastně tady ty prostory kulturního střediska. Takže 4x do roka jsou tu odběry a na každý odběr už v podstatě do konce roku máme naobjednáno v podstatě už kolem 50 dárců. Takže do konce roku tady ve Štětí jsou dárci naplánovány, takže účast celoročně bude dobrá. A daří se vám získávat zájem třeba mladých lidí?
My sami jako Červený kříž ani nábor takový neděláme, protože zájem mladých lidí je dostačující, ať už z řad většinou chodí děti rodičů, kteří už krev darují delší dobu, nebo většinou kolegové ze zaměstnání, že přivedou své mladší zaměstnance, takže takovýmto způsobem, nebo v podstatě známí, že přivede, většinou chodí v doprovodech nový dárce s nějakým dárcem, který už chodí delší dobu, takže v průměru, co máme tak odsledováno, na ten odběr přijde 2 až 3 noví dárci krve a jsou to mladí lidé. A kdo se vlastně může stát dárcem krve? Dárcem krve se může stát občan, kterému je víc jak 18 let a má dlouhotrvající pobyt na území České republiky a nesmí trpět nějakými vážnými onemocněními typu žloutenky, AIDS a tak dále. A co alergie? Nějaké alergie můžou být, ale před odběrem ještě dárce krve vyplní dotazník a musí projít přes lékaře a v podstatě ten dotazník s ním probere a vážnější vlastně nebo nějaký tady ty nemoci z lékař a ten určí podle toho, jaká alergie to je, tak buď ho doporučí k tomu odběru nebo ne. Ale ty běžné alergie, jako jsou pel, prach, problém není. Na koho by se měl obrátit případný dárce krve? Je to v podstatě dost jednoduchá věc, stačí zavolat na oblastní spolek Červeného kříže nebo si jenom zjistit v místě toho tady třeba ve Štětí, kdy ten odběr je a může přijít v podstatě kdykoliv. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Naši milí důchodci, srdečně vás všechny zdravíme, jelikož zpráva klubu důchodců přes velikou snahu nemohla zajistit kulturní vystoupení pro váš paškarní bál, přihlásili se žákyně první třídy KD základní školy, aby vám zpestřili vaše dnešní odpoledne. Únor je měsíc veselic, plesů a zábavy. Věrně tomuto zvyku zůstali i naši starší spoluobčané. V pondělí 20. února uspořádalo vedení klubu důchodců v sále kulturního střediska Maškarní bál, kterého se zúčastnili členové nejen ze Štětí, ale i z nejbližšího okolí. Zábavu zahájila paní Anna Pivolková a přivítala všechny přítomné. Městský úřad zastupovala paní Darina Foštová. O zpestření se postarali členky zprávy klubu důchodců krátkým vystoupením učitelky se svými žačkami. A pak už následovala maškarní promenáda. Během tance, ke kterému hrál tentokrát pan Kačanej, přítomní vybírali z 25 masek ty nejlepší. Na třetím místě se umístila výměnkářka, druhé místo získaly 2 masky, dáma z pláže a květinářka, a soutěž vyhráli černošky. Všechny masky obdržely od městského úřadu drobný dárek. Divadelní spolek Rádoby divadlo Klapí není pro naše občany neznámým pojmem. Před časem se ve Štětí představil dramatem Fajdra Rýcie. 23. března divadelníci z nedalekého Klapí
přivezou dramatizaci hry Briana Freela Tanec na konci léta. V úpravě režiséra souboru Ladislava Valeše ji uvedou pod názvem Hřbitůvek v Balibek. Kulturní středisko vás srdečně zve na setkání s jedním z nejlepších amatérských divadel České republiky, což dokazují jejich úspěšná vystoupení nejen na vrcholné přehlídce v Hronově, ale i v zahraničí, například v Litvě či ve Španělsku. Naše ukázka je z divadelního představení Fajdra Rícije, kterou se soubor prezentoval na národní přehlídce divadelní Třebíč. Dnešní zprávy končí. Po závěrečné znělce se ještě můžete podívat na pořady Roudnické kabelové televize. Naschledanou.